Ahoj, vítej na kanále Letní Gaming, tady Keřek je těm u dalšího videa a dneska tu máme volné pokračování na hru Through the Woods, kde jsme minule skončili tady u těch pomníků a prošli jsme si tam tu Rust vesničku. No a my jsme na cestě za naším milovaným synem Espenem a já doufám, že v dnešním díle to už bude snad trošku strašidelnější a dozvíme se toho mnohem víc o tady té hře. Nýbrž zatím, co bylo fakt strašidelný, byly jejich obličeje, což je jedna menší negativní stránka téhle hry, ale na druhou stranu toto prostředí je druhá pozitivní velká stránka hry. No, nebudem to okecát, my se můžeme rovnou pustit do toho. Jinak, co jsme zjistili v minulém díle? V minulém díle jsme zjistili, že ve vesničce, kde žila tato paní, pořád jsem nezjistil její jméno, nebo možná už jsem zjistil, ale nepamatuju si ho. Tak ve vesnici, kde žila tato paní, lidi měli takovou historku, kde starý Erik odváděl zlobivé děti. Takže jejich rodiče jim vlastně říkali, že ať poslouchají, nebo je odvede starý Erik. No a tohle se právě stalo týhletý ženě, teda aspoň teda si ona myslí, že jí starý Erik odvedl syna. Takhle jsem zatím pochopil tento příběh. Uvidíme, jak se to vyvíjí dál. A jinak prošli jsme si nádhernou takovou vikingskou vesničku, kde jsme našli Espenův reflektor. Řekněme takový tu, jo, výborný. Kde jsme našli Espenův reflexní pásku, to jsou takový ty pásky, když nasvítí auto a takhle. No a druhý poznatek, který jsem získal, jsou tady ty šutry. Tady ty šutry vám ukazují takový checkpointy, takže nevím, jestli když asi umřete, což si nemyslím, ale pokud třeba hru ukončíte tady, tak se vám to vrátí tady. A pokud to ukončíte dál, tak se vám to vrátí ke stejnému místu. No, a to je tak asi jediný, co jsem zatím pochytil z této hry. Ale my půjdeme dál. Jinak tady to vypadá superově. Tak, Espen. Tady ještě nějaká cesta, tak se podíváme. Joj, tady to vede k té skále. Tady ta skála určitě nebyla vytvořená člověkem. To je nějaký divný, tady to nemůže vzniknout jen tak. Joj. Fifan, vůbec ne. A tamhle co svítí. Kámo, tamhle nahoře něco svítí. Joj. Co to je toto? Tady to mi připomíná nějakou postavu. Zřejmě obra, takovýho obra, jak měli v Hobbitovi, když prostě vyšlo slunce a oni skameněli. Tak je to něco podobného. A že by to bylo reálný? To se mi nějak věřit nechce. Ale OK. My se vrátíme. A půjdeme dál. Uvidíme, co nás tam čeká. Jinak tato hra oplývá velice nádhernou grafikou a prostředím, ale s postavama si moc nedali záležet. Což je na jednu stranu dobře, na jednu stranu špatně. Uvidíme na konci této hry. Jinak myslím si, že je docela zbytečný chodit takhle po okolí, protože si myslím, že po okolí nic nebude. Myslím takový ty cetky a co to pak je? Jako bouřka to být asi nemůže, jako žádný mraky nevidím. A tamhle vchod do nějakých dolů. No, nelíbí se mi to. Ale co je tady? No, jak jsem říkal, podle mě to teda asi po okolí nic nenajdeme, jako nějaký cetky, artefakty, a asi ne. Takže to bude asi prostě, to byl náš most, jak se dostal na druhou stranu, no asi to budu muset, musíme jít dolů. Ale tam je svíčka, vždycky asi po svíčkách musíme jít, joj, ona umí skákat. Nedělej. Ale tady ještě ten, ale co tady? Podíváme se, jestli tady ještě něco není, ale zří. Ale tady asi ten řeč Mordoru. Mám rád řeč Mordoru. Červená je řeč Mordoru a modrá je měsíční, to jsou měsíční runy. Tak si taky myslím. OK. Tak co tu máme, co tu máme? Tam jsou svíčky. Já vám říkám, ty svíčky musel někdo zapálit ještě před náma. Ten tady byl tak hodinku. Možná dvě. Kámo, klid.
Jdeme dál. Oh. Hele, to je i ta Espenova bunda, ne? Ta pixelová bunda. Zajímavý. Jdu, Espene. Teď se asi jako navlíká. Ah, načítání. No, na tu druhou stranu, že příběh nám řekl, že ona ho kdysi neměla ráda a až po nějaký době, kdy Espen vyrostl, tak ho začala mít v srdci ráda. No, začíná se to... Začíná hon, nebo spíše pátrání po našem ztraceném synkovi. OK. Já doufám, že to nějak nebude zasekávat. No, podle mě mu zima nebude, pokud mu starý Erik půjčil kabát, takový ty kožešiny. Jako, tady to se nedrží na stálech FPSkách. Máme baterku. Tady se to moc nedrží na starých FPSkách, a jako nechápu proč. Tam se to pěkně drželo, ale tady se to vůbec jako nedrží. Tady to oplývá. Je to velice zajímavý. Ale kámo, viděl, co to je tamhle to? Jako ono to vypadá jako měsíc, jo, ale nějaký hodně divný měsíc. Shit. To je další obr. Skameněli na obraz zase. Jasný, má nohy. Jo, ten měsíc, kámo, co to je? Co to je? No, jdeme dál. Můžeme běhat. Což je good. Hele, opice! Juj. Zajímavé. Já na stejné lokalitě to se budu asi moc omlouvat za nějaký ty dropy. Ale bohužel to neovlivním. Což je strašně, jako můžeme také koukat do nebe a jít, že jo, ale OK. Tak si posvítíme na cestu. Máme ten obr. Nice. Jdeme dál. Co bychom tu ještě mohli najít, jako vypadá to furt stejně. Až na ten jestli to je měsíc, tak jako, wow. Masakr. Jinak zatím, hele, kolo. Kolo odvozu nějakého. Co tu? Tudy nic. Tady je rybníček. Oj. Oj. Plnej nějakého zeleného svinstva. No. Radši půjdem dál. Ale mě tam zajímalo to světlo, když jsme tam šli nahoru, tak... Hele, podle mě další checkpoint. Uf, výborný. Jak jsem si myslel, prostě checkpoint. Moment. Tady se tohle prostě, nevím, tady jako ne, že by to sekalo zrovna, ale prostě jako ty... Dropuje to tady, no. Slyšel jste to? Co to je? Tady je cesta jedna. OK. No to jo ty. To víš, že jo. Tam ti nejdu. Počkej, se podívám ještě tady, jestli něco je. Tady je cesta hore. A tady dolů nic. Dobře, podíváme se tam. Pro vás udělám všecko. Pro vás udělám všecko. Už to tady začíná být zajímavý.
Ale ovečka. Asi. Bohýnek. Aby mu bylo teplo. Pokud tady někdo žije, já doufám, že tady někdo jako nežije. Cože? Hele, člověk! Kámo, tady něco napsanýho. Ne! Počkej, já jsem to vzal, ne, mám nějaký. Troll? Kámo! Já vám posvítím, kámo, jakože fakt jako troll. Kámo, ne. Pryč! Může být svým přátelští. Buď přátelští. Ne! Tady se spadne frérka určitě. Ne. OK. Jdeme dál. Jako... ta hororová atmosféra tu začíná být trošku už znát. Ale... zatím teda nic moc. Co to bylo? Slyšeli jste to, že jo? Wow. Co to je tady? Tři meče zabodnutý, hele, tady se... Mordor. Znaky Mordoru. Kámo, best. Tři meče. Žádný checkpoint. To nevěstí nic dobrého. To nevěstí nic dobrého. Pojďme naspátek. Spíš pojďme tady tu stranou. Tudy půjdem. OK. Haló? Je tady někdo? Nikdo. V pohodě. Na pohodku. Tady to... kámo, tady někdo skučí a mně se to nelíbí. OK, půjdem dál. Co to bylo? Mně se zdálo, že tady někdo dup... co to je? Co to je? Lol, ten měsíc, kámo. Kamo, za mnou něco musí být, ne. No to víš, že jo. Tady někdo skočí a mně se to nelíbí. Oj, oj, oj. Hele, checkpoint, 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 checkpoint. Jo, u toho jsme byli, to je ten náš checkpoint. Ale pěkně svítí, to se musí uznat. Kámo, sorry, že jsem ti třeba vlez do sídla, jo, ale... tady nikdo není. Kde jsou všichni? Do pič, co to je? Ne! Ne! Kamo, kamo. Aha! OK. Nebudeš mě honit, kamo, pryč. Měj se, uměj se. Měj se, kamo, nemám tě rád. Hele, svíčka. Ne, ne. Já jdu radši za svíčkou, kamo. Ne. Fuj! Nějaký troll hnusnej. Ale další svíčka, co tady? Je tady něco? Tamhle jsou dveře. Podíváme se tam, proč by ne. Ale nejsem si jistý, jestli půjdu otevřít. Jako krajina tady je nádherná v téhle hře, to určitě. A myslím, že se na stopu
Nějaký strom, šutry, obří dveře. To vypadá asi nějaký vstup do nějaký pevnosti. Co to je toto? To je pak nějaký klíč. Něco musíte vložit a pak se to otevře. Easy. OK, tak jdeme zpátek. Budeme teda doprava za tou svíčkou. A za svíčkama je dobré chodit, protože podle mě ten chlapík nám prostě připravil cestu. A podle mě tady to je taková zocovací kura, aby jsme našeho syna měli rá. Oh shit. Jsem se lek toho stínu. Vypadal docela strašidelně. OK. Co tady? Můžu říct hore, pem hore. Budem rebelové. A že já jsem rebel. The moon. Já to chci vědět měsíc, počkej. When I was young, I found some photos of my parents in a shoebox at their house. I was looking for Christmas presents. Ten je hustej ten měsíc. Vypadá teda strašně, jako by byl blízko. Ale wow. Pojďme tudy dolů. Třeba nás to někam zavede. Kámo. Ne. Mě to brutálně připomíná nějakýho trola, který prostě si to hoví v rybníku, jo? Taková prostě večerní lázeň. Týpek tam už asi dlouho, že mu na zadech vyrost strom. Ale ten měsíc je masakr. Když vypadá docela hodně na svícení, že to vypadá jako, že by to bylo jako reálný. Že by ten měsíc byl prostě jako na planetě Zemi. A lítal by tam jak nějaký šupák. OK. Možná se to na mě dívá, kámo. Ono se to na mě dívá. Já si nedělám srandu. Přečtem to tady. This said Nicken. Looks in the water. Vy mu prostě dělají Nicken. Tam je v té vodě. Nemůže nic říct. Stories. Smogris. Že tam s ním mluvila, nebo něco takovýho. Počkej, ono se to hejbe! Ono se to hejbe. Já nemám vidiny. He? Kámo. He? Shit. Kámo, běž, pryč, ale opice. To jsou moje opice. Hele, teď to svítí, jdem se tam podívat. Lul. Tady to vypadá jako jeho chýše. Tady prostě žije. A když se asi na postel, týpek asi spí ve vodě. Ale tady jí, dělá se to jídlo a... Cannot eat more porridge. Porridge! Ježiš, to je tak hnusný jídlo. Ale mám strašně velkou lopatu, jsem jako teďkom sebral. Achievement unlocked prostě. To je nějaký penízky. Myslím, že je mu to asi k ničemu. Ale OK, jdem dál. Huhuhuhu. Hele, to jsou opice normálně. Nevěřím tomu. Tam zase nějaká svíčka tamhle. To víš, jo. Kamo, mě nebudeš děsit, ti říkám. Mě nebudeš děsit.
Ježiši. There's another reflector. Reflektor. A, ah, to není svíčka. Espenův reflektor. Don't be scared, little man. I'm coming. I'm coming. Já vím, ale... Už běžím. Joj. Já to nechápu, proč zrovna v téhle oblasti jsou takový záseky. Vidíte, to furt tam má oblast jako stejná, ne? Stejná jako předtím. OK, jdem dál. Ten měsíc je prostě uchvatnej. Jako... Je to zajímavý. Je, možná i ty historky nejsou špatný, když se přečte... Oh, fuck. Jo, checkpoint. Jujky, jujky. Ale něco napsanýho. The water, something in the water. Něco je ve vodě, kámo. Něco je ve vodě. Ale na to si počkáme do dalšího dílu. Takže pokud se vám video líbilo, určitě olajkujte, okomentujte, ozdělejte. Já se vám strašně omlouvám za ty FPS dropy, ale nechápu. Možná ta hra má i hororovější stránku v FPS dropech. Who knows? Ale... Pokud se vám tato video líbilo, jak jsem říkal, olajkujte, okomentujte, ozdílejte, můžete mě odebírat, pokud se to té moji tvorbu a líbí se vám. A já se s váma budu loučit a my se uvidíme spolu u dalšího videa. Takže se mějte a čus!